souznění. Obejmi i svého nepřítele. Srdečně tě vítám, souznící duše. Jsem moc ráda, že si spolu užijeme tuto společnou chvíli. Dennodenně se mne dotýká a ráda bych s tebou sdílela mou úvahu na téma lásky, partnerství, přátelství, rodičovství. Jednoduše souznění či nepřátelství v přátelství a lásce. Je život o něčem jiném? Stalo se ti také někdy, že jsi dokázala cítit k jednomu člověku jak zášť a zlobu, tak i lásku? Také jsi přemýšlel nad tím, jak tenká je hranice u pocitu lásky a zloby k druhému člověku? Jak snadno někdy pociťujeme pochopení, souznění a během i chvíle pocit samoty a zrady? Někdy mne až fascinuje, jak jsem schopná během krátké chvíle svým žárem hněvu spálit své okolí a také, jak rychle umím, alespoň myšlenkově, odsoudit vztah k zániku, i přesto, že vím, že toho člověka hluboce miluji. Ale v jisté okamžiky člověk jedná impulzivně, afektovaně a je schopen říci dost bolavých slov a vznést kvanta palčivých otázek, která ku podivu ke smíru nevedou. Zajímavá to obrana a ochrana duše, kterou jednotlivec v úzkých občas volí, že ano. I tak, upřímně říkám, myslím si, že vzplanutí vášně i hněvu je naprosto přirozené a neshledávám v tom nic extra zlého. Obzvláště u žen před menstruací, či když jsou nevyspalé, nenajezené, mi to přijde skoro jako normální občasný projev, který je hoden povšimnutí, respektu. Nemusí si to zvědomit okolí, ale žena samotná. Ta by mohla okolí jemně varovat a stáhnout se radši do své chýše, postele, vany, lesa, kamkoliv, kde jí to udělá dobře a nechá brouky žít. Jinak se opravdu může stát, že nesmyslně křičí na své milované a usíná pak s pocitem, co to zase bylo. Co pak to za čarodějnici na koštěti zase vymetlo náš dům? Možná to ale vůbec neznáš, umíš se stále krásně ovládat a tak to tedy smekám hučku svou. Pokud opravdu někdo umí reagovat i na vypjaté situace vždy s klidem a pokud i jeho nitro cítí pohodu, tak to je hodně vyzenovaný člověk. Prosím, napiš mi, moc ráda se s tebou, ní či ním seznámím. I o mém manželovi všichni tvrdí, že z něj sála neuvěřitelná pohoda a klid, extrémní vyrovnanost. A věřte mi, já a naše milované dcerky jej umíme krásně rozparádit. V tu chvíli bych chtěla vidět ty, co to řekli, přizvat je, ať vidí, že všichni jsme lidé. I ti nejtrpělivější z nás. A to má v skutku obří trpělivost. Umět ustát emoční výkyvy, přání a potřeby všech svých báječných menších i větších žen, já je často obdivuji a s pokorou se učím. Pak jsou zase momenty, kdy je třeba, abych jeho žár a nevědomá slova, co mohou bolet mne i děti, zjemnila já. Krásně se naše energie vyrovnává. Popravdě ale pravím, že jsem kdysi mívala pocit, že určitého člověka nesnáším, nemohu být v jeho blízkosti. Bývalo mi zle, při vědomí, že se uvidíme, setkáme. Bylo to na základní škole po přesunu do nového města. Jednalo se o mého spolužáka. Opravdu jsem cítila hluboký pocit nenávisti. Bylo to vzájemné. Člověk ani do školy nechtěl jít. Ani netuším, jak jsem toho člověka tehdy přijala, ale postupem času jsem jej opravdu přijala. Se vším všudy. Tím, že jsem si řekla, že to jsem já, koho to především zbytečně zžírá a svírá, a že je přeci ve třídě celý zbytek báječných lidí. Že se nemohu nechat ničit jediným člověkem. To já to dovolovala. Přestala jsem nějak reagovat na divné pohledy, projevy a časem, když ustávali, uměla jsem se na něj i podívat. A později jej i pozdravit.
Nestali se z nás nikdy přátelé, ale byla to pro mne cenná lekce přijetí druhého i sebe. Toto byl jediný a silný zážitek pro mne, kdy jsem fakt k někomu cítila nenávist. Jinak bych nemohla tento pocit s tebou sdílet. Mám totiž od té doby pocit, že se tu a tam najde osoba, která je mi nesympatická, ale nic si z toho nedělám. Je to v pořádku. Někdy mě spíše zlomí, když nějakou osobu miluji či věřím ve velkou lásku a pochopení, a hle, tu a tam si vůbec nerozumíme. Nesouzníme. To někdy zabolí, ale opět to vede jen k přijetí člověka, jaký je. Ráda bych tedy pověděla, k jakému poznání jsem dozrála. Nejvíce bolí si představovat, jak má někdo vypadat, reagovat, jak by se měl chovat, a když tomu tak není, cítíme se zrazení, nepochopení, sami. Ideál proto vidím v tom, neočekávat od druhých nic. Nechtít od nich lásku, stejné názory, iniciativu, aby nám splnili, co si my přejeme. Jsou to naše sny a ač nás milují, nemají šanci nám to plnit. Stačí jemné nuance a už bychom mohli být zklamáni. Pokud přijmeme fakt, že nám druhý člověk projevuje lásku různými způsoby, i když to třeba není zcela dle našich představ, a zachytíme, že za určitými projevy je snaha člověka nás potěšit, jde o obří gesto lásky. Pokud je nám s někým konstantně nepříjemně a neumíme s těmi pocity pracovat, bylo by nejjednodušší od toho člověka utéct, nereagovat. Je to ovšem cesta naší duše? Můžeme samozřejmě, a někdy je to krátkodobě i vhodné, od negativně na nás působících lidí poodstoupit a nesetkávat se s nimi. Dojde nám ale časem, že tam zatím je něco v nás, co nechceme střetávat, čemu se velmi chceme vyhnout. A pokud utečeme před jedním takovým člověkem, dožene nás to. Pokud jsme například rádi v tichu a klidu, jsme rozvážní a mírnější povaha a přichází nám do cesty dynamický, upovídaný člověk, může nám být fakt nepříjemně. Naopak, i ukecaným a živelným lidem může být zatěžko s lidmi, kteří skoro nepromluví, otázky pokládají jen oni, iniciativu přebírají oni. Nedochází ke flow ani u jedněch spojení. Jenže to nejsou nějaké šílené protiklady. Jsou to kvality člověka, které nosíme v sobě všichni. Oba protipóly. Akorát jednu vlastnost milujeme, hýčkáme, s tou žijeme a tu druhou potlačujeme, či nám právě nevyhovuje. A tak při zrcadlení toho druhého rádoby pólu je nám nepříjemně. Nejen s tím člověkem, který to ukazuje, ale i se sebou samými. Uvnitř v nás jede totiž vnitřní myšlenkový tok. Ať už tolik nemluví, proč je tolik hlučný, nebo proč je tu takové ticho. Ať se mne také na něco zeptají. Ať se mě na nic neptají. Ať někdo něco řekne, udělá. Vycítila jsem, že v každém z nás je skrytý obrovský dar lidstvu. Pokud například někomu vadí má dynamická povaha, živelnost, energičnost a ukecanost, ten člověk sám ji v sobě má. A možná by moc rád tyto vlastnosti měl, zveleboval. Třeba by se také chtěl umět snadno a přirozeně projevovat. Ale neví jak, zatím mu to vadí. Pokud se mi příčí, že já povídám a druhý mlčí nebo nevím, co si myslí, že je takové divné dusno, mám šanci si zvědomit, že v tichu a klidu je skrytá krása, že není třeba vše komentovat a posuzovat, že je uměním i mlčet, že je možné šlechtit i tuto vlastnost ušlapanou v sobě. Pokud jsme poznali někoho, kdo nám velmi ublížil v dětství, dospívání, dospělosti, asi nebude řešením vytěsnění, útěk, nenávist. Někdy ale není ani vhodná konfrontace a žití v takovémto vztahu, pokud jde o násilníka či agresora. Možná nyní nebudeš souhlasit, ale nesouzním s maximálním odpuštěním. Přijetí toho, co se stalo, a toho, jaký člověk je, to ano, to mi dává smysl. Ale pokud někdo páchal a páchá zlo, abych mu odpustila vše a dělala, že se nic nestalo, to ne.
Tím jen pošlu energii, že je to tak v pořádku a může se to vracet. Důležité mi ovšem přijde odpustit sobě. Odpustit sobě za to, že se stalo, že jsme si dovolili být s někým, kdo nám silně neprospívá. Někdy si totiž člověk vyčítá, že nemá sílu se postavit zlu, či dokonce začne věřit, že on je ten špatný. My jsme si sobě nejhorším kritikem. Proto bych byla ráda, kdyby lidé především odpustili sobě. Nelitovali se, nevinili druhé. Nemluvili o těch druhých zle. Nelze tak činit, protože tím mluvíme o něčem bolavém v nás. Něco z toho člověka, co odmítáme, je u nás potlačeno. A tím, že se tomu vyhneme a nepřijmeme to, vesmír nám pošle pak další podobnou bytost či zkušenost. Je lepší svým stínům a stínům druhých čelit, než utéct či agresivně reagovat. Všimla jsem si, že mi ve vztahu nejvíce na druhém vadí to, co sama nedovoluji sobě. Například, jestliže jsem naštvaná na partnera, že jen tak sedí a hledí, jsem schopná se rozčílit, že by mi měl pomáhat a přitom vůbec to není jeho chyba. Já sama si chci nejraději sednout. Ideálně, aby mě objal a seděli jsme spolu. Pokud mi vadí, že partner či děti už jí a já stále ještě vařím a jsem nervózní, že třeba neposlušně jí, je to také tím, že já bych si nejradši sedla a jedla již s nimi. Ne ještě něco dodělávala či odbíhala. Tudíž mi z toho často plyne zvědomit si, že to, čím mne druzí lidé trápí, co mi na nich vadí, je něco, co sama potlačuji v sobě. Je to něco, na co se mohu zaměřit, co mohu rozvíjet. Mohu opečovat onu vlastnost. Často se děje, že děti svým rodičům v dospělosti zazlívají, jaké dětství s nimi prožili. I já to dělala, proto to zmiňuji. Může se stát, že si pak říkají, že budou určitě jiní a že to a tamto nechtějí již nikdy dělat. Je krásné, pokud umíme bez výčitek svým rodičům zvolit novější, láskyplnější cestu při výchově další generace u našich dětí. Pokud ale zopakujeme něco, co dělali naši rodiče, nevyčítejme to jim a nebuďme přísní ani sami na sebe. Snažme se zas a znovu. Milujme je za to, že nám dali život. Už jen za to můžeme být vděční. Pokud byly na naší cestě v dětství, dospívání, dospělosti nějaké strastiplné překážky, hádali jsme se, rodiče se rozvedli, byly ve hře například násilí, alkohol, drogy, manipulace, berme to jako školu života. Máme šanci to udělat jinak a lépe. Už tím prospíváme své duši i lidstvu. Díky všem těmto zkušenostem víme, co chceme a co již jistě nechceme. Neexistují chyby, jen zkušenosti. Věřím, že neexistuje zlý či špatný člověk. I ten nejhorší masový vrah byl jednou dítětem, které prahlo po lásce a pozornosti. Akorát se jí nedostávalo tolik, kolik bylo třeba. Duše holt pak zvolila cestu nenávisti. I to se děje, ale je to poučením a zrcadlením v nás, že každý má v sobě ohnivou saň, co by uměla ublížit a umí, vezmeme-li v potaz sílu myšlenky a slova. Také to poukazuje na přirozenou touhu člověka mít studnici lásky plnou, být přínosem pro lidstvo. Prosím, přijměme v sobě jak to živelné, společností negativně vnímané zlo, tak i to lásky plné dobro. Jsou to jen energie a na nás je si vždy volit tu, kterou chceme žít. V lásce a s láskou. Zuzka.